Propadly nadolů? Jo. Ty brďo, no jo. Tam někdo dneska zapadne, vole. Kde minulé výzka? Jo, už rád. No, cinko, máš to další díru. Můžeš padat. Ne, já nechci, nebyl se mi nemá podpadky, protože já nemám podpadky. Udělám záběry to jsou... do domácího videa, výborný. A úplně ještě zblízka, ještě víc. Ahoj. Ahoj, Lucí. Co je zase? Proč jste zmlkli najednou? Čau. Co? Co se najednou přestalo řešit? To je počasí, vejď najednou. Hele, hlavně zblízka, jak má ty vlasy přilepený na tom lesku. Ne. Hej, hozín, na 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 na, na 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 na, hej, hozín, co? Tak křiči, ruce, hore! Čo, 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 čo! Jaký to bylo? Fantastický. Počilo mi, zažilo. Takovýhle... Takovýhle zážitek se měl naposledy na Brontosaurek. Hey!
We'll be right back.